Tak jo, my jsme připraveni. Můžeme začít? Tak já bych vás chtěla přivítat. Velice nás překvapilo, že jste přišli v takovým jako hojným počtu. Naposledy, když jsme měli workshop, tak to bylo mnohem menší účast, takže jsem ráda, že jste všichni přišli, udělali si na nás čas. Abych vlastně představila tento celý prostor, kde se nacházíte, tak se nacházíte v kabinetu MUS, kde vlastně my máme kuchyni, Dikiche. Kabinet MUS je multifunkční prostor, který nabízí spoustu možností. Jsou tady koncerty, divadla, různé akce, promítání. Máme tady i vinyl shop, určitě jste si všimli. Taky tady, kdybyste chtěli program, tak máme k dispozici, kdybyste se chtěli podívat. A vlastně to hlavní, proč tady jsme, tak vlastně kvůli Dikiche. Dikiche vlastně funguje zhruba 2,5 roku a za tu dobu jsme se celkem jako vypracovali od meníček, kterýma jsme začínali, tak teďka jedeme i odpolední nabídku. Tak abych se představila, tak já jsem spolumajitelka Dikiche a jmenuji se Pavla. Já jsem Markéta a jsem v pozici šéf kuchařky tady. Abych se ještě vrátila k Dikiche, k nabídce, tak vlastně teďka tento týden je takový celkem zátěžový pro nás, protože máme úplně, jsme po kompletní rekonstrukci kuchyně, která prošla úplně kompletní zásadní změnou, tak teďka jsme takový, jako, že se zatím hledáme, ale myslím si, že do budoucna se máte na co těšit. A teda, abych byla konkrétnější, tak od dubna pro vás připravujeme, budeme mít vlastně jedno hlavní polední menu a potom budeme mít i obědový salát, takže vlastně to rozšíříme pro bezlepkáře nebo kdo se stravuje trošku lépe. Zdravěji možná. A vlastně, co vám tady dneska budeme prezentovat, tak je to taková ukázka z odpolední nabídky, která od dubna bude a bude to variace 4 druhy sýru, možná zařadíme i pátý, uvidíme. Bude to 4 druhy sýra z naší vlastní výroby a tu výrobu si dneska tady předvedeme, ale mimo jiné od té odpolední nabídce, která je od 14.30 do 19 hodin, tak tam máme sezónní polívky, předkrmy a právě i část těch sýrů, který budeme si tady ukazovat. Pak tam máme spoustu bezlepkových věcí, třeba risotto, které vždycky sladíme do sezónního období, do těch, co je teďka nejaktuálnější, nejčerstvější. Pak máme velice oblíbený náš club sandwich, který jste určitě většina z vás ochutnali, kde si děláme domácí slaninu, náš nakládaný jackfruit, Rauben sandwich, ten je vyloženě takový zimní, je tam ten cheddar, který vlastně dneska si budeme dělat, jeden z těch sýrů. Pak tam máme třeba naše seitan steaky, taky určitě znáte, pokud nám chodíte, a seitan Wellington, kde vlastně bych chtěla jenom zdůraznit, že si děláme svoje vlastní listové těsto, nepoužíváme vlastně to s tím palmovým olejem kupovaný, poctivě si ho překládáme několik dní a pak vlastně v tom pečem ten seitan Wellington. Tak to je asi k Dikiche a teďka bych přešla k tomu, co tady budeme dělat. Dostali jsme téma, nebo mohli jsme si vybrat to téma, vybrali jsme si mléka a sýry, vybrali jsme si výrobu makového mléka, které je velice jednoduché, a sojového mléka, který vlastně si můžete vyrobit úplně za zlomek ceny, než běžně dostanete v obchodech. Pak si uděláme sýry, vybrali jsme 4 druhy, které běžně připravujeme, bude to cashew mozzarella, bude to pečená mandlová feta, potom bude krémový cashew sýr a skončíme cheddarem, který děláme ve dvou podobách. Bude to taková krémová omáčka, anebo děláme pevný vyloženě, takový jako tuhý cheddar. Vybrali jsme si ty sýry a během celého našeho vystoupení budeme asi hodně mixovat, ale připravili jsme si pro vás takovou suvku, hledám Ondru, nevím, kde je, takže ten nám slíbil, že během vystoupení, během mixování vám bude přečítat poezii. Tak jdem na to. Začneme teda tím makovým mlíkem, které je opravdu jednoduché, je za pár minut hotové. Takže vlastně hlavní složkou je mák, je to 100 gramů maku, který já už jsem si naložila na 5 hodin. Buď to můžete použít buď mák mletý, nebo mák nemletý celý, záleží potom, jak máte výkonný mixer nebo blender. Mám teda namočených 100 gramů máku a potom je tam poměr na ten mák 100 gramů
máku 1 litr vody. Samozřejmě, čím přidáte víc té hmoty, tak potom to mléko je potom takové hutnější, více smetanové, více intenzivní chuť tam je po těch jednotlivých ingrediencích. Takže já teďka začnu teda tím mlékem, takže budu chvíli mixovat, takže první vsuvka může začít. Možná ještě mezi tím, než si to naházím do toho mixéru, tak bychom mohli říct nějaké výhody toho maku, proč vlastně si děláme svoje vlastní, teda proč, v čem je mak dobrý. Mák vlastně obsahuje vysoký obsah minerálů, zejména vápníku, zinku. Mák je skvělý, makové mléko je úžasný, když trpíte nespavostí anebo máte překyselený organismus. To využití je úplně skvělý a ta chuť je vynikající, takže já domixovám. Ano, přátelé. Vítejte, já jsem Ondřej. Snažím se tady děvčata a chlapce naše. A na to je přesně ten moment, kdy já vám řeknu úplně tu nejskvělejší poezii úplně na celém světě. Šel jsem sám někam dál a vidím tam celou tu. Ne, přátelé, řeknu vám, co se děje v kabinetu Můz, kromě workshopu tady krásného, nejkrásnějšího. Rozhodně bych vám chtěl hrozně moc doporučit. Die Küche tady každý měsíc dělá degustační večeře. Jsou to naprosto úžasné, ale fakt jako naprosto úžasné meníčka, které jsou koncipované jako tříchodové meny. Vždycky to má nějakou, řekněme, žánrový zacílení. Naposled, jako samozřejmě obrovští fanoušci Valentína a všeobecně tady těchto z těch jako výborných komerčních svátků, my bez nich nemůžeme žít samozřejmě, tak jsme si udělali valentýnské menu. Trošku teda nějaké srdíčka tam byly, ale samozřejmě hlavně ty naše hovězí, jo? Ty tam byly nejvíc. Ty menička se docela dost okamžitě rezervují, respektive vyprodávají. Takže když uvidíte, že Pavla to tam vyhodí, nebo Díkyche, že se bude informovat o tom, že se bude konat další, nebo můžete samozřejmě sledovat naše programy, kde to možná bude i dřív, tak se neváhejte a rezervujte co nejdřív. Jsou to chuťové orgazmy, přátelé, a v rámci veganské kuchyně se jako... Nechci to říct, je to můj osobní názor, ano, prosím vás, ale myslím si, že opravdu tady tohle nemáte šanci nikde jinde zažít. Možná, když se samozřejmě někdo bude snažit, určitě jsou tady skvělí kuchaři a skvělé kuchařky, které samozřejmě dělají obrovskou veganskou parádu. Nicméně tohle je opravdu jediný formát, který se pravidelně opakuje. Předávám. Velice děkuji, protože na tuto hodně důležitou informaci jsem zapomněla. A teďka mezi tím, abych vám řekla teda, co jsem udělala, takže jsem si umixovala ten namočený mák, scedila jsem si to do cedníku, dala jsem si plátínko a teďka možná, abych mohla mluvit, tak poprosím kolegyně, jestli mě to předsedí. A já to pak naleju do té karafy, abyste viděli, že už tam máme nějaký krásný mlíčko. Mám to dojít, nebo jakým podoj způsobem? Podoj to, prosím tě. Já jenom mezi tím řeknu, co potom můžeme použít z té drti, která nám vznikne při výrobě toho makového mléka, tak využití je buď to do pečení nějakých buchet, nebo to může být do nějakých sušenek, cookies, mysli na snídaně, je to úplně perfektní věc, takže vlastně absolutně nemáte žádný odpad, máte mléko a další ingredienci, kterou můžete použít. Tak. Mák můžete dát do buchet. A mák můžete dát do buchet, co jsem řekla? Jo, řekla? Pardon. Se soustředím na to dojení. Děláš to poctivě. Perfektní. Takže my už máme mlíko. Všimli jste si, že vlastně to mléko je hotové během 5 minut, možná ani ne. A máme tady zhruba, já nevím, 3/4 litru mlíka za úplně zlomkovou cenu. Když si kupujete mléka
ve zdravých výživách nebo dneska už v supermarketech, vždycky se dívejte na složení a tam uvidíte, že třeba kolikrát jsou to jenom 2,5% té složky, což je absolutně předražená voda. Tak, teďka máme to mléčko. Teď máme hotový to mlíko a potřebujeme ho nějakým způsobem dochutit. Takže vlastně tam dáme zhruba 2 špetky soli a můžeme použít třeba nějakou himalajskou nebo nějakou speciální sůl a potom tady mám třtinový cukr, můžeme použít jakékoliv jiné sladidlo, může to být agave sirup, možná stevie, datlový sirup, jakýkoliv prostě zvolíte zdravější způsob. Pak už jenom promícháme a mlíko je hotové. Dochutíme. Jenom to přiliju do karafy, abyste viděli, jakou má barvu to mléko. Potom ty mléka se skladují zhruba také, abych řekla, 3 až 5 dní max, možná do tří dnů nejvíc. Není tam žádný stabilizátor, takže vlastně nic nám to tam... Takže jsem kecala, je to skoro litr, možná i víc. A vidíte, jak je krásně prostě bílé, jak jsem říkala, čím víc přidáte té tuhé složky, teda toho maku, tím víc bude hutnější a bude to skoro připomínat i tu smetanu. Tak, můžeme se posunout dál a vyrobíme si teďka sojové mléko. To je trošku už náročnější na čas, protože ta soja se musí povařit, takže já jsem si předem namočila na jeden den sojové boby, potom jsem si je druhý den scedila, dala čistou vodu a uvařila je v čisté vodě zhruba hodinu. Když se ta soja uvaří, ty sojové boby, potom je to mléko stravitelnější. Po uvaření jsem to propláchla opět čistou studenou vodou, dala do hrnce a promnula tu soju mezi prsty, tím pádem jsem se zbavila té slupky. Když se zbavíte té slupky, tak to mléko nemá takovou nahořklou pachuť, je takový jemnější, sladší. Takže je to sice náročnější, ale určitě ten výsledek potom stojí za to. Takže já tady mám 100, opět je to vlastně ten stejný poměr, je to 100 gramů soji uvařené, scezené, bez slupky na 1 litr vody. Takže si opět dám do mixéru tu soju, opět litr teda vody. A opět budeme mixovat. Kde máme Ondru? Ten to hodně rychle zdal, že? Tady u toho je důležité, slyšíte mě? U toho mixování? Super. U tohoto je důležité mít opravdu výkonný mixér, čím lepší, tím potom je to jemnější, lépe rozmixované. A mixujeme to zhruba 3 až 5 minut, takže opravdu jako to bude nějakou dobu trvat. Je to o mnoho déle než to makové mléko, ale já si myslím, že když tomu dám trošku točky, tak by to mohlo být i rychleji. Tak. A teď je čas na chvilku poezie, ale nemáme tady... Ondřeje. Tak, máme opravdu výkonný mixer, takže je to krásně rozmixovaný a znovu vlastně ta úplně stejná fáze, jako bylo předtím. Vemu si cedník, plátínko a mističku a předsedím si vlastně to mlíčko. Znova. Jo, ono je makulativno, že? Tady asi nějaký designer trošku udělal chybu, prostě kulatý dno moc nefunguje. No já mě zbyt zeptat na koběho mlíka. Podejme sem? Jo. Šušmarja.
Tak, máme tady trošku problém s miskama. Problém vyřešen. A znova si teda předsedím přes to plátínko. Mám pocit, že nejdu slyšet. A to mlíko má opět krásnou, krásnou bílou barvu. Tak, já si to nechám předsedit a mezi tím řeknu výhody toho sojového mléka a vlastně použití. To sojové mléko se používá všude tam, kde to klasické kravské dá se krásně nahradit. My to mléko používáme na výrobu smetán, na výrobu tatarky, na výrobu právě některých těch sýrů, děláme si náš vlastně doma sojový jogurt z toho mléka, do kávy, do pečení, v podstatě opravdu kamkoliv, kde používáte to klasické mléko. Potom při výrobě toho mléka nám vlastně vznikne opět ta drť, která se nazývá okara. Ta okara je úplně skvělá, má perfektní využití, je to takový jako kdyby veganský tvaroh a přesně tam, kde se tvaroh používá, pomazánky, na zahušťování, do karbanátku, do buchet, místo právě tvarohu. To asi je všechno. Ta okara je skvělá v tom, že má opět vysoký obsah minerálů, vysoký obsah bílkovin, vlastně téměř žádný tuk, takže se hodí při redukční dietě. Vlastně pokud máme teda opět podojený to mlíko, tak opět se dochutí solí, cukrem, zamíchá se, hotovo. Takže já si teďka podojím to mléčko a možná pomalinku můžeme přejít představení těch sýrů. Já se ještě vrátím k tomu mléku. Pája říkala, že to jde použít do buchet a tak určitě hodně lidí dělá sladkosti z toho. Jak se jenom zmínit, pokud děláte nějaký sladký krémy nebo čokoládový ganáže, tak živočišné mlíko obsahuje kasein, který vlastně působí jako emulgátor. Takže když si chcete udělat nějaký krém, jak už ovocný nebo čokoládový, je důležité ten kasein nahradit v tom rostlinném mléku a my používáme buď sojový lecitin nebo citrusový emulgátor. Ten lecitin jde dobře sehnat i ve zdravých výživách, ten emulgátor se dá sehnat na internetu a potom třeba i když děláme to máslo, kde vlastně vyšleháváme to mléko s olejem a s kokosovým olejem, tak používám ten lecitin, aby vlastně zemulgoval tu tekutinu s tím tukem. On to vlastně zemulguje krásně, podrží a už se vám nestane, že by se vám to rozpadlo nebo roztuckovalo a tak dál. Pak tu smetanu si vlastně vyrábíme podobně, jak se dělá třeba sojanéza, tím, že si vyšleháme to mléko s olejem a jako stabilizátor tam používáme guárovou gumu a používáme to normálně jako smetanu. Do všech receptů nepoužíváme ten polotovar. Takže jak jsem říkala, ty sýry budeme dělat 4 druhy. Bude to ta cashew mozzarella, bude to mandlový feta sýr, krémový cashew sýr a cheddar. Proč je dobrý si ty sýry vyrábět místo kupování těch polotovarů? Určitě je to levnější, si myslím. Ty polotovary, co koupíte ve zdravé výživě nebo v obchodě, přijde mi to takový předražený. To složení je tam docela bídné, je to většinou kokosový olej, škrob a nějaký aroma, případně spousta nějakých éček, stabilizátorů. Takže je určitě lepší i levnější si to vyrobit doma. Jak uvidíte, je to jednoduchý, rychlý a vlastně víte, co jíte. V podstatě ty základy děláme většinou z oříšků, protože jsou na to úplně vhodný, ochutíme si to, případně použijeme nějaký ten rostlinný stabilizátor nebo emulgátor, aby nám to dobře drželo a fungovalo. Pokud mám říct nějaký jakoby negativum těch domácích sýrů, tak je to asi trvanlivost, protože když si uděláte ten čerstvý sýr, tak je fakt dobrý do 3 dnů ho spotřebovat, aby vám dlouho nestala v té ledničce, nejsou tam žádný ty éčka, které by to podržely. Takže asi v tomhle. Co se týče toho udržování těch sýrů, není určitě dobrý to dávat do mražáku, hlavně když třeba do té mozzarelly dáváme agar, tak agar vlastně nevydrží mražení, takže vlastně ztrácí svou schopnost, když se zamrazí, nevím, jestli to víte. Takže se vám potom stane, když zamrazíte něco s agarem, že vám vlastně víte, že ta voda z toho
Zvládnu. Tak to vypadá s mlékem? Máme to dojeno? Má takovou pěknou zlatovou barvu. Ano. Tak jo, tak začneme tou mozzarellou. Začneme vyrábět mozzarellu. Mixer. Tak my se možná vyměníme teďka, prohodíme. Tak. Takže základní recept na tu kešu mozzarellu je 140 gramů kešu naturel namočených. Buď si je můžete namočit den předem, nebo můžete použít rychlé namáčení tím, že to zalijete vroucí vodou a necháte to 10 minut odstát. Pak tam máme 200 gramů jogurtu, čajovou lžičku soli, máme tam 4 lžíce škrobu. Já používám půl na půl tapiokový a kukuřičný. Potom tam je 250 ml vody a 3 polévkové, ne, to všechno. Tak, a polévková lžíce agaru, nevím, co jsem říkala. Takže jako první si dáme do mixéru ty kešu oříšky, sojový jogurt. A vlastně ten sojový jogurt si vyrábíme právě z toho mléka. Sojový jogurt právě má tu výhodu, že když si vždycky na konci necháte část toho jogurtu, uděláte si mléko, tak ten jogurt můžete točit pořád dokola a dokola. Myslím si, že to je mnohem, mnohem chutnější. Opět nejsou tam žádný škroby, je to čistě jenom váš domácí výrobek a víte, co si tam dáváte, co máte. Takže v receptu je 250 ml vody, ano? Ano, my na konci, jestli pardon, přeruším, tak my jsme si vytiskli potom ty recepty, tak pak si můžete vzít, protože já chápu, že to je hodně informací, naraz, a že asi to člověk nedokáže úplně střebat, takže potom na konci to všechno bude a můžete si vzít recepty. Tak já to řeknu, v receptu je 250 ml, já teďka použiju jenom 150 a těch 100 si nechám, pak vám řeknu proč. Je tady. Budiš, přátelé, další výborná akce v kabinetu Mus, jo. 30. března, tady ta parta lidí, nevím proč, ale spousta tady z těch levičáků jsou ryby a prostě se narodili v březnu. Do toho my jsme si udělali prostě narozeniny kabinetu Mus, takže 30. března tady bude hroznej brajgl vzadu, nějací DJové vepředu, vstup dobrovolný a určitě to bude stát za to i z hlediska tady mňamek a tak dále a tak dále. Takže se nás určitě jako přijďte za náma podívat. I když je dost možné, že když přijdete později, tak někteří z nás vás už neuvidí. O sobě. Já mám taky narozeniny, takže já vás určitě neuvidím. Ty máš taky narozeniny? Já mám taky narozeniny. Ale nebudeme říkat kolik, že? 17,5. OK, skvěle, tak jsme domixovali. Jo, je důležitý mít dobrý mixér, nebo to aspoň mixovat dlouho v nějakým horším mixéru. Není úplně dobrý tam mít kousky toho kešu, není to moc příjemný na jazyk. Teďka v téhle fázi, když si rozmyslujete tady ty tři věci, tak je úplně nejlepší si to přednout do nějaké misky a nechat to 24 hodin kysnout v přípokojové teplotě. No vám to je trošičku zhoustné a udělá to tam takovou dobrou chuť. Teďka na to nemáme úplně čas, takže já už budu pokračovat dál, jde to i bez toho. Přidám si tam tu sůl a škrob a ještě si to promixuju trošku, aby se to hezky spojilo. Tak jak to vypadá? Ještě to trošku projedu. Tak ještě to trošku projede. Ale jenom trošku. Mm.
Takže zbylo mi 100 ml vody a polívková lžice agaru. Dám si to do hrnce společně. A trošku to prohřeju, aby se ten agar trošku aktivoval vlastně. Až se to zahřeje, začne to lehce probublávat, tak si tam přileju tu směs, co mám v mixéru. Bych možná, Marky, ještě zopakovala nebo řekla vlastně, že ten agar musí projít varem, že tam je to potřeba. Teď si ho trošičku rozehřeju, až tam přileju tu směs, budu to za stálého míchání prohřívat, provařovat. Ten agar, aby se aktivoval, musí dosáhnout minimálně 90-92 stupňů, ale poznáte to v podstatě i podle oka, jakmile ta směs bude dostatečně prohřátá, začne se pěkně spojovat, začne se odlepovat od stran toho hrnce a dá dohromady takovou vlastně kompaktní hmotu. Tak já budu tady chvilku míchat, tak vám řeknu třeba využití, jak to používáme v dýkyche, ten sýr a tak dále. Takže třeba v létě, v letní nabídce jsme to používali do salátu, například kapréze, který vám potom ukážeme, který je docela jednoduchý a na léto se hodí. Momentálně v odpolední nabídce tu mozzarellu připravujeme jako smaženou. Vlastně si ji vytvarujeme, obalíme v trojobalu a smažíme ji vlastně normálně v oleji a podávám ji se salátem. Já si to občas dávám i na pizzu třeba, ona se teda nerozteče, ale udělá takovou pěknou kurčičku, zajímavou strukturu vevnitř, takže můžete taky zkoušet. Jenom bych zmínila, jak si Marky říkala, o té odpolední nabídce, o té mozzarelle, že je obalená v těstičku, tak jsme ji záměrně, protože poslední dobou hodně je poptávka po bezlepkových jídlech, tak jsme tu mozzarellu udělali bezlepkovou. Je to vlastně je to odlehčeno tím, že to je se salátkem a právě je osmažena v bezlepkovém těstičku a bezlepkové strouhance, takže pro bezlepkáře si myslím, že to je perfektní zpráva. Mi to začalo lehce probublávat, takže si tam vloju tu směs připravenou. Teďka v téhle fázi není dobrý úplně odcházet do toho hrnce, protože se to docela rádo připaluje, jak je to hustý. Tak je dobrý si ještě před tím vařením nachystat mísu se studenou vodou a s ledem, protože jakmile se dostaneme do té fáze, kdy už se to bude odlepovat do toho hrnce a bude ta směs už připravená, tak je dobré si to začít tvarovat a házet to do té studené vody. Ten agar se tam schladí a krásně se to zpevní, tu mozzarellu. Jakmile to bude v té vodě, je dobré to tam minimálně hodinku nechat, aby opravdu to schládlo, aby to drželo tvar. A potom buď rovnou použít, anebo to skladovat v suché nějaké misce zavřené. Jakmile se tam dostane voda, tak potom, jak kdyby už nebude tak studený, tak se to začne trošku roztíkat. Takže fakt, pokud to chcete 2-3 dny skladovat, tak co nejvíc to zbavit potom té vody a dát to do nějakého suché nádoby. A tady právě je strašně důležitý to, aby ten agar se provařil, aby vlastně měl ty želírovací a nebo ty schopnosti, aby se aktivoval, aby vlastně držel ten tvar po schladnutí, po vhození do té studené vody. V případě, že to neprojde tím varem do těch 92 stupňů, tak ta mozzarella se vám bude roztíkat a nebude mít právě ty vlastnosti, tu pevnost, kterou vlastně vám tady ukazujeme a dáme potom i následně ochutnat. Pokud si nejste jistí, tak můžete použít teploměr a změřit si teplotu v té směsi, ale já myslím, že to poznáte i tak. Nepoužívejte takový ten nemocenský, jo? To myslím, že by asi nefungovalo. To byla chytrá rada, ano. Ano. Chyťové je nejlepší. Prosím, odvíkám. Skutka ve fázi, když je to hodně hustý, takže teď už si změním nástroj a budu to chvilku tady. A opět vidíte, že je to velice rychlý recept. Jde jenom o to, že co trvá, tak na močení čekáte, než se vám vlastně změknou ty oříšky do kešu. Ale jinak je ta výroba sama o sobě
celkem rychlá, jako to během pár minut hotové. Tak já myslím, že ještě minutku a můžeme začít tvarovat. Tak ještě něco, co je třeba říct o té mozzarelle. Já už jsem se docela vyčerpala. Nevím, už jsme se vyčerpali. Ondro, máš tam něco? Z čeho to máme? Z kešu? Kešu, no. Já bych jenom snad řekl ke kešu to, že kešu, stejně jako ostatně další oříšky, případně další suroviny, ze kterých se dělají sýry, jsou samozřejmě pro vegany jako nedostižná surovina v tom, že vlastně obsahují spoustu, ať už Bček, dále minerálů, do toho samozřejmě tam jsou pro nás docela důležité nasycené aminokyseliny, respektive stejné vlastně tuky de facto podobnou strukturou, jako jsou živočišné. To znamená, ty můžete najít právě buď v ořeších, případně v kokose, anebo v avokádu. A tím to vlastně asi tak končí, co se týká nasycených tuků. Já myslím, že v semínkách bude. Všeobecně ano, semínka, ořechy a tak dál, takže pro vás je tady ten sýr jako obrovskou nevyčerpatelnou zásobou, ať už energie, tak samozřejmě právě doplnění bílkovin. Ono je sice pravda, že ty bílkoviny, které jsou v těch ořeších, nejsou úplně lehce stravitelné. Takže pozor na to v momentě, kdy si vlastně děláte jídelníček a hlídáte si ho, tak je vlastně dobrý vědět, že ta bílkovina konkrétně z ořechu není úplně jednoduše stravitelná pro tělo. A to znamená, že je potřeba počítat s trošku většího množství té bílkoviny na ten denní základ. Jo? Já nevím, kdo z vás dělá nějaký sporty, suplementuje, nesuplementuje. Já jsem kdysi to zkoušel jako mít nějakou vysokou zátěž právě a zkoušel jsem to honit ořechama. Do určitý míry to funguje, ale opravdu potom je dobrý, jestli teda můžu odbočit lehce, tak konkrétně třeba pro ten sport nebo pro doplňování bílkovin se spíš jako zaměřit na kombinaci hráchu soje, případně rýže. Tam je ten poměr, nevím teďkon z hlavy, 2-2-3, no, to si najděte, to já vám nechci kecat, jako tady v tomhle stům. Tak děkujeme. Jsme tady hotoví. Tady v prvních řadách možná uvidí, takhle už se mi to krásně odlepuje, stala se mi z toho taková pevná hmotička. Teďka je nejlepší čas to začít tvarovat. Můžete to tvarovat různým způsobem, pokud chcete takový ten klasický bochánek, co si koupíte v obchodě, tak je nejlepší vzít si folii, strečku, zamotat, udělat si z toho kuličku a hodit rychle do té vody s ledem. Pak to děláme ještě třeba takový třešinky, takový menší kuličky, to vám taky ukážeme, to si vezmeme dvě žičky a budeme vlastně šprtat takový malinký. Tak já budu šprtat. Tady vlastně aspoň můžete vidět, jak ta hmota vypadá. Zatím je to celkem jako tekuté, ale opravdu, jak to schládne, hodíte do té vody, tak to má opravdu tu konzistenci jako klasická mozzarella s mlékem. Teď je dobrý jednat celkem rychle, aby se nám neroz... Ano, přesně tohle. Když je to opravdu hodně horký, tak se vám to pěkně rozkydne. Takže prosím ještě jeden kousek. Toto vystřihneme, jo? Tady už jsme v záběru. Aspoň vidíte, že v tom případě lepší si to nechat chviličku takhle. Tak uděláme ty třešničky místo toho a potom jsme třeba naplnili. OK, tak začni třešničky. V podstatě jde jenom o to, že si děláte ten tvar, jak bývají kešu, teda jak bývá mozzarella, ty třešničky, ty jsou úplně perfektní, když chcete udělat nějaké jednohubky, třeba špízy, což potom ochutnáte na konci našeho workshopu. Holky už to tam chystají. Já úplně nevím, kolik toho mám dělat, asi možná není potřeba moc, protože na to asi úplně nevidíte, ale mám tady potom výsledný produkt, jak to vypadá, to jsme si dělali včera a takhle vypadá ta kešu mozzarella,
která se nám teďka nepovedla, má to takový tvar bochánku té mozzarelly a tady jsou takhle, takhle ty třešničky. Já tady vám ukážu vlastně jeden recept, co se dá udělat a právě to bude ten náš salát caprese, takže já to teďka mezi tím nachystám. Jo, začni se salátkem a já budu chvilku šprtat a až to trošku skládne, tak ještě znovu ukážu, jak si udělat ten bochánek. Sice salát caprese je spíše taková letní záležitost, samozřejmě tam je taky důležitý výběr těch rajčat a kvalitní, dobrá, zralá rajčata. Teď jsme v zimě, tak si budeme představovat, že jsme v létě a dáváme si krásný salátek. Tak odložím. Nakrájím si tu mozzarelu a rajčátka na plátky, vlastně dochutím si to solí a pepřem, zakápnu olivovým olejem, který mám smíchaný s bylinkama, je tam bazalka. No, je tam sušená bazalka. Sušená bazalka a špetka soli. Potom, až se si půjdete pro tu ochutnávku, tak se podívejte opravdu na tu strukturu té mozzarelly. Opravdu vypadá jako klasická. Já mám strach, že to asi tam dozadu vůbec nejde vidět, ale opravdu se zaměřte na tu strukturu. Je to opravdu hodně, hodně podobný té klasické z kraského mléka. Jenom využiju, abych nahlásil trošku aktivistického okénka. My bychom hrozně určitě chtěli poděkovat Vegan Festu a vůbec spolku KPZ, který nás na tuhle akci zvou a pravidelně s náma spolupracují. Jestli váháte o nějakém hezkém, nebo spíš přemýšlíte o nějakém aktivismu, a nemusíme se tady bavit přímo o veganství, tak se určitě informujte tamhle u stánku u Aničky. Ten spolek, nebo spolek, ta skupina těch lidí je skvělá a určitě jsou otevření vůči spoustě nápadů, anebo budou mít pro vás určitě nějaký hezký plán. Do toho samozřejmě v Brně funguje výborná aktivistická skupina Food Not Bombs, kteří rozdávají každou sobotu, případně i v jiné dny, pokud na to mají kapacitu, tak rozdávají ať už zbytky jídel, případně vaří vlastně sami veganské jídlo pro bezdomovce nebo případně pro kohokoliv, kdo přijde, samozřejmě zcela zdarma. Aktuálně Food Not Bombs Brno hledá nějaké aktivisty. I kdybyste měli prostě čas jenom jednu sobotu za dva měsíce, klidně se jim ozvěte. Ty skupinky jsou, nejsou uzavřené. Ty skupinky se neustále mění, kdo má čas. Jestli se chcete podílet na něčem takovém, to za mě osobně je skrze jídlo, skrze pomoc bližnímu svému, skrze myšlenku, je to jako nejlepší forma vlastně aktivismu vůbec. Když někoho krásně pohostíte, tak uděláte tisíckrát víc, než když na něj budete stát s karabáčem a říkat mu, že je špatný. Aspoň podle mě, nechci to nikomu samozřejmě vnucovat. Tak já už mám tady našprtenou tu mozzarellu, už teďka vlastně po té chvilce se to krásně zatáhlo, drží to tvar. Už se mi povedl i ten bochánek, takže vypadá to nějak takhle, dám si to normálně do folie, rychle zamotám, zavážu konce a hodím si to do té vody s ledem.
Já jsem mezi tím dodělala salát kapréze, je tam vlastně to rajčátko, ta naše mozzarella, kterou jsme si teďka dělali, je tam bazalka, naše balsamico redukce, vlastně jenom balsamico ocet svařený s cukrem, zalila jsem to olivovým olejem s bylinkama, pak můžete ochutnat. Tak a to je, myslím si, z mozzarelli všechno. Mozzarelli je to všechno? Dotaz asi potom na závěr, že? Okay. Tak jdeme dál. A další na řadě je ten mandlový sýr. Říkáme tomu feta, nevím, jak až moc to má společný s tou pravou fetou, ale je to prostě tak, jak se to jmenuje. Takže recept. Tentokrát máme základ mandle, jsou to blanšírované, loupané mandle. Taky si je dopředu namáčíme, protože nemáme až tak moc výkonný mixer. Kdo má fakt jako hodně dobrý, tak by se je možná nemusel ani namáčit. Takže máme tady mixer. Tady je ten postup jednodušší, žádný kysnutí a nic podobného. Prostě to všechno naflákáme do mixéru. Takže mám 145 gramů těch namočených mandlí loupaných. Pak tady mám 60 ml citronové šťávy. Půl šálku vody, což je 120 ml zhruba. Dva stroužky česneku nasekaný. Jeden až čtvrt lžičky soli. Dávám tam hodně soli, aby to bylo takový výraznější, tady ten sýr. A 3 polévkové lžičky olivového oleje. Budeme chvilku mixovat. Ano. Ondru tady nemáme, tak já bych možná využila chvilky. Vlastně i spojením některých těchto receptů, jako je mandlová feta, sojové mléko, sojový jogurt, tak tyto recepty a mnoho dalších z nich je v kuchařce Veganských neřestí, kterou tady máme, můžete si objednat. Takže vlastně tam ty recepty jsou. Takže kdo by chtěl, nestihl, může si koupit i kuchařku. Tak, kde máme Ondru? Kulturní okénko. Kulturní okénko. Budu potřebovat misku. Kulturní okénko, přátelé. Vidíme tady krásnou šlehající se věc, mixující se věc. Upřímně řečeno, mě láká úplně jenom ta struktura, jo? Když se jenom na to dívám v tom mixéru, že bych tam úplně strčil tu ruku, ale nevím, jestli by to potom bylo úplně jako přijatelné. Nicméně já jsem jenom chtěl říct, že já jsem si to samozřejmě, kromě toho, že na loňském veganském festu jsme vlastně dělali workshop na dělání sýru s Kosinou Perdidou, což je autonomní veganská kuchyně, nehierarchická, dobrovolnická a tak dále a tak dále. Dělali jsme to trošku jiným způsobem a rozhodně se nám to nepovedlo tak dobře, jako tady se to vede děvčatům. Chtěl jsem jenom říct, že je to fakt jednoduchý si to doma udělat, chce to jenom trošku času. A když to potom dotáhnete na nějaký večírek, na, já nevím, přijde k vám na návštěvu tchýně, nebo, nevím, zarytý nepřátel, nějaký trošku ultrapravičáček, nebo něco, jo? Já bych mu to prostě dal, takhle bych mu to dal před ten frňáček a věřte tomu, že jenom to ucítí, zapomene na veškeré svoje politické přesvědčení a stane se naprosto jiným a lepším člověkem. Už je, ne? Dobrý, můžeš. No, v pořádku. Morálně čistý, lepší člověk, budeme pokračovat dál. Udržte to v hlavě, já se to pokusím taky. Tak samozřejmě taky je tady dobrý se to rozmixovat co nejvíc do hladka, abyste neměli kousíčky. Teďka u toho mandlového je postup takový, že si to přehodím do sítka, kde mám nachystaný plátinko na sýry. Pokud nemáte plátinko na sýry, jde si klidně koupit třeba gáza, normálně v lékárně a dát si třeba 2-3 kousky gázy přes sebe a bude to fungovat stejně. Překydnu si to do toho a teďka nechám si to přes noc odležet v ledničce, ono to vykape trošku, klidně si to můžete i lehce podojit. A potom to vykapané, podojené, vznikne vám z toho takové ochucená mandlová smetana v podstatě, k
která se dá taky využít. Používám to do špenátu na zjemnění, do polévky. Krásně se dá dochutit tím všechno. Tak. A že vám to potom jednom dní, po té jedné noci v ledničce krásně se spojí, vykape, tak jsou dva způsoby, jak to využít. Buď si to můžete nechat takhle jakoby neupečené, což je potom dobré na různé pomazánku si můžete udělat, můžete si to rozmixovat s bylinkama na nějaký dýt. Vidíte, už to vlastně s tam teče. A dojíte smetanu. Ne mlíko, ale smetanu. A nebo si to potom hodíte na plech, potřu to olejem a peču to na 180 stupňů kolem půl hodinky. Poznáte, že je to hotový tak, že to začne zlátnout a na dotek to bude pevné, upečené. To je potom výborné, je to krásně pevné. Trošku se tam jakoby znásobí ta chuť toho česneku, té soli, toho citrónu. A je to skvělý do salátů. Dělávali jsme vlastně na podzim salát s grilovanýma hruškama, s vlašskými ořechy, s hořčičným dipem, nebo s pečenou grilovanou zeleninou, s pečenou dýní, je to taky výborné. Tak. Takže vlastně vymačkáme, zagumičkujeme, můžeme zatížit nějakou těžkou mísou a necháme do druhého dne okapat. Je tady vlastně, už mám kouzlo. Ano. Vlastně po těch 24 hodinách vám vykape ta smetana a máte takovouhle pevnou směs, kterou teda můžete buď si z toho udělat nějaký dip dobrý, bylinkový třeba, nebo pomazánku, nebo to šoupnete do trouby, potřete a taková pevná, zlatavá, můžete tady klidně potom... Jo, zase necháme na ochutnávku. Tak dám sem. Tak a to bychom měli druhý sýr. Myslím si, že jsme teda o něm řekli všechno. Máme tam ještě? Vlastně určitě z toho někteří mohli ochutnat. Používáme to třeba na meníčko. Dáváme to třeba, když děláme batátový noky, tak to jsme k tomu dávali. Nebo na nějakou zeleninku pečenou. Takže používáme to i v meníčku, i na tu odpolední. Opět zase bezlepková záležitost. Skvělý. Tak můžeme dál? Můžeme dál. Uhum. Takže další máme ten krémový cashew sýr. Tam je ten postup úplně nejjednodušší. Všechny suroviny si hodím do mixéru a rozmixu. Ano? Ty mlíka, vy nevidíte, že? Blender? Takže krémový cashew sýr, 115 gramů namočených cashew. Pak tady můžeme použít to domácí mléko, 120 ml. Do těch sýrů hodně používáme lahutkový droždí, protože dělá takovou tu sýrovou chuť, takže to dáváme skoro do všech. Pak mám tady sůl, pak půl lžičky. Bílý pepř, sušenou cibuli, a trošku citronové šťávy, 1,5 lžičky. Tak, mixneme do hladka. Jakou misku? Jo. Tak, tenhle sýr je velice jednoduchý na přípravu, prostě to rozmixujete a můžete si to ochutit i podle sebe.
Musíte se držet toho receptu. A je to výborný na pomazánku, v podstatě tady tenhle. Pokud byste chtěli alternativu třeba do nějakého cheesecakeu nebo takhle na sladký, tak nemám to teda úplně prozkoušený, ale dle mýho názoru bych prostě vynechala to koření, dala si tam třeba jen citronovou šťávu a použila bych nějaký stabilizátor, například ten sojový lecitin, který to krásně spojí a zastabilizuje, nebo tu gumu guar. On je teďka trošku tekutější, ale když si ho necháte odležet pár hodin v lednici, tak ty kešu ještě trošku nabobtnají a krásně stuhne. A máme pro vás připravenou ochutnávku na takových lněných domácích krekrech a bude toho moc ochutnat, tak vidíte, že pěkně drží a že je moc dobrý. Skvělé. A opravdu znova opakuji, sami vidíte, opět narážím na to si kupovat ty sýry ve zdravých výživách. Doufám, že nejde nějaký majitel zdravé výživy. No, je to jednoduché, rychlé, víte, co jíte, a sami vidíte, že není potřeba jako se toho bát a jsou to opravdu kvalitní, velice výborné věci a já myslím, že potom, jak budete mít možnost ochutnat, tak mi dáte za pravdu. Tak a... Ten krémový sýr teda jsme zatím ještě v nabídce nepoužívali, ale od dubna vlastně bude součástí toho syrového talířku, který budeme mít odpolední nabídce. Ještě řeknu k těm oříškům, je lepší si kupovat větší balení, klidně si koupit 2-kilový, 5-kilový pytel, vyjde vás to o hodně levněji a budete to mít prostě doma a můžete prostě dělat sýry, všecko možné. Když si to kupujete v té zdravce po těch 100-gramových, 200-gramových pytlíčcích, je to dražší určitě, protože něco stojí to napytlíčkovat ty obaly, takže je určitě lepší i ekologičtější vlastně fakt si koupit velký balení a máte to na dlouho, ty kešu nebo jakýkoliv oříšky, vydrží dlouho, když to skladujete v suchu a chladno. Takže to chtěla říct, to můžeš se hrnout. Tak a poslední recept je vlastně ten cheddar. Jak kolegyně zmiňovala, tak si děláme dva druhy. Jeden je tekutější a druhý je takový pevnější. My si předvedeme ten jednodušší, tekutější, protože u toho pevného tam se vynechává podíl té zeleniny a opravdu potřebujete velice, velice výkonný mixér, kdy tu hustou hmotu mixujete až opravdu několik minut. Možná i dnů. Tak jo, takže já si tady úplně přesný recept na tu kešu sýrovou omáčku nemáme, děláme si vlastně podle sebe a dochucujeme si podle sebe a základ tvoří teda kešu a to máme 100 gramů, je to opět namočené ideálně přes noc nebo zalít teda horkou vodou, pokud si to chceme urychlit. Další věc je tady kořenová zelenina. Mám tady uvařenou cibuli, středně velkou, jednu větší bramboru a jednu mrkvičku. To vařím spolu s kešu a to, co mě vznikne ten vývar, v kterém to vařím, tak použiju potom jako na zředění a ředím si tím vývarem vlastně do požadované hustoty. Dále potřebujeme tady smetanu, jak jsme několikrát zmiňovali naši domácí z toho sojového mléčka. Pak tady máme lahutkové droždí, který opravdu tomu čedaru dodá tu sírovou chuť. Pak tady máme uzenou papriku, citron, sůl a bílý pepř. Pak tady máme sušená cibule, sušený česnek. A škrob, opět ty máme v receptu, takže to najdete tam. Je to opět velice jednoduché, všechny tyto ingredience naházíme do mixéru a spolu umixujeme. Já si to pak tady ohřeju v hrnci a je to vlastně jako taková sýrová omáčka, tu sýrovou omáčku my používáme právě na meníčka. Holky nám za chvíli donesou těstoviny a ochutnáte náš mac and cheese, který si vlastně vyrábíme a je docela oblíbený a máme ho často na meníčka. Ještě doplnit? Já doplním, že my tam máme ten škrob, ten právě používám, když to teplně upravuju, tu omáčku, že to krásně zahustí a ty těstoviny to krásně obalí na ten mac and cheese. Ale my si tady tu jakoby omáčkovou verzi toho cheddaru děláme třeba i jako dip, třeba na pečený brambory a podobně, nebo nějaký dressing na salát.
V tom případě ten škrob je dobrý vynechat, tam nedělá úplně dobrou chuť, pokud to neuvaříte. Veškeré ty ingredience máme odzkoušené dle chuti. Takhle já bych řekla, že to je zhruba tak půl polévkové lžičky sušeného česneku. No, tak čajovku jsem nebo čajovka. Tráče možný sušené cibule. Obětšel možný lžičku od citrónu. A dvě polévkové lžíce škrobu, tak zhruba. Ty budeš mluvit, budu mixovat. Co jsi ještě neřek? Co vymyslím? A výborně, kde jsme to skončili? Takže máme na návštěvě ultrapravičáka, který zrovna mění svoje politické názory. Svůj světonázor. Představte si to. Včera ještě nestášel imigranty, muslimy, muslimky, Havla, kavárnu, ať už pražskou, anebo tu brněnskou. A najednou, díky tomuto skvělému síru, prozřel. Dalo by se říci, že to je božská mana, jo? Takový to. Nebo já nad tím aspoň tak přemýšlím. Má to nějakou energii, to jídlo, že jo? A tady tohle nemá vůbec žádnou, jako ten titěrnej, úzkostný pocit, že prostě tam něco zaslo, jo? A ten pravičák, tím, že to právě nemá, tak mu to rozsvítí tady. A místo toho, aby zvedal ty pravačky, tak mixuje, mixuje a mixuje. A dělá si sejra sám doma. Je to ta pravá bílá vášeň. A s tou vášní on prostě začne přistupovat k tomu životu. Vy prostě změníte ten jeho život, jo? A nebavíme se tady o nějakým ezu, nebavíme se tady o nějakých spiritech, ale prostě jde o to žrádlo, jo? Vždycky jde o to žrádlo. Ať už ve vašich osobních životech, anebo prostě tady při chystání něčeho takového. Takže já už to radši nechám. Já ani nevím, co mám říct jako teďka, díky. Tak já řeknu recept na ten pevnej čedar. Ano, ano. Takže než se nám přinesou těstovinky, ještě si děláme ten tuhej čedar. To spočívá v tom, že prostě tam nedáváme tu zeleninu, jo. Rozmixuju vyloženě kešu, to v ochucení je podobný, akorát tam přidám ještě sušený rajčata a bílou miso pastu na chuť. A k tomu vlastně dávám docela dost kokosového oleje. Všecko to vymixuju dohromady a nechám to několik hodin v ledničce stuhnout. A to tak krásně stuhne, že fakt to jde tvarovat úplně do jakéhokoliv tvaru. Máme potom na ochutnávku pro vás připraveny takové kuličky z toho pevného čedaru. Můžete ho ochutnat v odpolední nabídce, dáváme ho do toho Reuben sendviče, jak už zmiňovala Pája. Takže můžete si s tím hrát vlastně s těma receptama, s těma surovinama, podle chutí, podle potřeby. Tak já mám opět hotový ten cheddar na mac and cheese, vlastně to základ té omáčky. Já si to teďka provařím, doneseme těstoviny a v podstatě se pomalinku blížíme do finále. A budeme mít teda ještě prostor na nějaké dotazy a pak bude ochutnávka, můžete ochutnat, máme připraveny pro nás takové jako jednohubky a někteří z vás potom mají objednaný ten sírový talíř. V podstatě bych řekla, že to bude asi ve stejné podobě jako v té dubnové nabídce, takže ti šťastní z vás potom se můžou usadit a ochutnat. Ten tady bude obsahovat ještě domácí máslový sušenky, loněný krekry, škvarkový rohlíčky a podobný. Bude k tomu v ceně víno bílé vybrané k tomu, takže to bude dobrota. Tak už jsme o těch sýrech řekli všechno, máme ještě něco
Já myslím, že to je všechno. Teď máme asi možná nějaký prostor na dotazy. Tak do nás. Ano? Takže pán se ptá na to plátínko. Jak jsem říkala, buď si můžete koupit gázu normálně v lékárně, anebo normálně v obchodech s kuchyňskýma potřebama se to dá sehnat. My to máme zrovna, neměla bych asi dělat takové reklamu, ne, té firmě? S Tesco, jo. Normálně s Tesco my to máme. To je náš sponzor totiž. Evidentně na to pracuje. Ještě, ano. Když mám třeba domáce pivo, tak se mě často stává, když ho znám, že už jak dítě, musím jestli raz stává slova v něj bohu, aspoň třeba, že už já řekně se mě zjistí, jako povahová. Já jako párkrát se nám to stalo. Teda zopakuju ještě dotaz, jestli se stává, že se mléko srazí. Já věřím tomu, že pokud to přijde třeba do kyselého prostředí nebo se provaří, tak se to může stát, že se skysne. I občas se při výrobě tatárky se nám stalo, že třeba to mlíko se tak nevyšlehalo a srazilo se přitom, ale úplně důvod nevím, možná je to tepelný šok, že máte moc chladný a dáváte do horkýho. Ale popravdě nevím, čím to může být. Tomu nemám nic. Tím jenom tuku a konkrétně třeba sojový nám to dělá na kávu. Já jsem jenom chtěl říct, že konkrétně třeba máme vyzkoušené vlastně, vzhledem k tomu, že kabinet mousse je 100% vegan, tak samozřejmě máme i kávu do mléka veganskou. Pardon? Kávu do mléka, mléko do kávy. Dobře, budiš. Každopádně chtěl jsem jenom říct, že právě sojové mléko nám tady v rámci toho teplotního šoku, kdy my potřebujeme mít vychlazené mléko a co nejvíc ho ohřát za co nejkratší dobu, tak se nám zdrcne v podstatě pravidelně. V momentě, kdy používáme mandle, které jsou trošku mixlé, třeba z rýží, normálně konkrétně zase udělám reklamu tamhle DM-ku, mají tam poměr, ježiš, na kolik to vychází, 38, 40 korun, něco takového. 39,90. Nevím. Každopádně tady tohle z toho mléko, tím, že vlastně má i větší poměr tuků a není tam jenom ta jedna jediná bílkovina, tak se prostě nesráží. A upřímně řečeno, co já mám aspoň jak kdyby odchytnutý doma, tak vyloženě záleží na tom, jak moc má to mléko i aciditu. To znamená, kolik moc já do něj přidávám, ať už limetu nebo citron nebo něco podobného při tom míchání. Jo. Těžko říct. Budeme se tím dál zabývat, dáme vám vědět. Nemáme limit, jenom chutě. Tak já mám hotovou provařenou tu ten vlastně čedarovou omáčku. A máme ještě nějaký dotaz? Ještě se někdo chce na něco zeptat? Ano? Tak vydržte. Tak ano, vy? Na čeho vyberáte, či použijete agar, alebo čeho vyberáte? Jaké věci? Tak ten škrob je dobrý třeba do té omáčky, protože to jakoby zahustí, ale nespevní. Jo? Je to taková zhoustné obaly ty těstovinky a tak. Ten agar používáme, když chceme, jakoby, aby to fakt drželo pevný, takový měkoučkej tvar do té mozzarelli. A ta guma guar třeba je dobrá do té, jako stabilizátor, trošku zahušťuje, je to dobrý třeba do té smetany, nebo bych ji udala do toho krémového sýru klidně. Já jenom trošku upřesnění, tak vlastně ten agar, když si představíte nějakou tlačenku, jak je tak ten sulc, tak v podstatě takhle funguje ten agar a tam neželíruje. A nebo třeba různý zákusky právě s takovým tím, jako by, jak to nazvat. A je to vlastně tím, že se vaří, když to ta guma guar, to je vlastně rozpustná vláknina, která nepotřebuje projít tepelnou úpravou a krásně zahušťuje. Navíc je to vláknina, takže si myslím, že je i jako prospěšná. Jenom jestli můžu, ten agar vlastně v momentě, kdy chcete, aby želíroval, tak ho musí chládnout.
On vám nezžilíruje vlastně v momentě, kdy je horký, kdy ho ještě mícháte, ale musí vám skládat stejně jako želatínu, kdybyste dělali nebo puding nebo něco takového, což škodu nedělá. Jde vidět, že jsi byl asi někde mimo, že? Protože to už jsme si říkali. Ano, prosím, tam byl další dotaz. Myslím si, že jsem tady se používat třeba i vlastně úřeky nebo něco vykrávíš. Jo, takže dotaz byl, jestli používáme vlašské ořechy a lokální suroviny. Ano, samozřejmě třeba, pokud byste chtěli jít tomu více naproti, tak právě ideální je to makový mlíko, potom třeba i ovesný, což je jako dostupná lokální surovina. Z těch ořechů sýry zatím zkušenost nemáme, ale taky je používáme, ale spíše jako surovinu k doplnění. Na ty sýry je totiž ideální to kešu a to mandle, no, kvůli barvě. A vlastnostem potom toho výsledného produktu. To ovesné mléko je dobré na pečení třeba, že tam úplně nevadí ta chuť toho ovsa. Někdo dál? Tak já myslím, že to je všechno. Takže já strašně moc děkuji za pozornost. Vím, že jsme toho asi na vás navalili strašně moc, tak by mě zajímalo, kolik jste toho střebali, ale opravdu děkuji moc ještě jednou za vaši návštěvu, že jste nás podpořili, že podporujete Vegan Fest, veganství jako celkově, jako tu myšlenku. A já doufám, že se zase brzy potkáme, jak už tady na jídle, anebo znova na Vegan Festu. Děkuji moc. Teď vám tady... Návku, takže potom můžete přijít a zobnout si. Bude tady na ochutnávku ta mozzarella ve formě takových mini kapréze špízů. Bude tady ty cheddarové kuličky. Nachystáme vám lžičenky, můžete ochutnat ten mac and cheese. Mandlovou fetu jsme připravili ochutnávku v podobě takových kanapek. Jak jsme říkali například, že je dobrá do salátu, tak to bude taky malinký salát, jako kanapka udělaný. A krémový sýr budete mít na tom mlněným krekru na ochutnání. Takže se nestýďte a přijďte ochutnat. Já myslím, že se tady budeme ještě chvíli motat, takže kdyby někdo měl dotaz, co je, co nevěděl, nebojte se zeptat absolutně, jako jsme tomu otevření, cokoliv vám zodpovědět individuálně. Já bych ještě jenom chtěl doplnit, v rámci těch ochutnávek, my jsme si k tomu ještě připravili bílé víno, které je dle našeho názoru skvělým doplňkem tady k těmhle s těm sýrům, anebo vůbec tady k těmhle s těm jídlům. Konkrétně tady máme dva druhy z Perné, což je tady lokální vinice nějakých, dejme tomu 50 km pod Brnem. Budou tam dva druhy vína, jedno je vlašské, je to klasický vlašák, který by měl korespondovat právě krásně s těmi tóny těch oříšků. Není extrémně nějak výrazný. Nedoporučoval bych k tomu výrazné víno, aby vám to nepřibylo ten cír. Mělo by to doplnit tu chuť nějakým způsobem. Nicméně ten vlašák je trošku suší. Kdyby někdo z vás měl problémy se žáhou, nebo to na vás bylo moc tvrdé, budeme tam mít nachystánou ještě Silván zelený, který je vlastně chuťově relativně méně výrazný, je trošku víc do sladka a stejně jako ten vlašák pochází z Perné. Tak se neváhejte do toho pustit potom nějak. Já ještě dodám, tady máme nachystané ty recepty na ty 4 sýry, které jsme dneska ukazovali, tak si můžete potom vzít, kdo bude chtít, kdo bude mít zájem. Tak a teď to nejlepší, ochutnávka. Teď jsme tady.